Dobrý den, dámy a přátelé, vítám vás v Klicksperově divadle, jsem rád, že se na nás díváte. Rád bych vás pozval na pondělí na 8 hodinu k nám do Podkroví, odkud se bude vysílat živý pořad streamovaný na Facebook, který se jmenuje Podkroví Live, Podkroví živě. Pojďte se podívat, jak to tam teď vypadá. Zatím tam věru nic není. Jsou tady pouze stoly, rozhávené židle, ale už v neděli večer tady bude postavená scéna, jaká, na to se těšíme. Budou tady jistě nějaké židle, bude tady piano, bude tady kytara, budu tady já, tady v pondělí. V pondělí v 8 večer. Možná asi vám něco zaspívám, něco vám přečtu. No a další dny se můžete těšit třeba na Kamilu Sedlárovou nebo na Františka Staňka a dál na mnoho a mnoho dalších kolegů. Těšíme se na vás v pondělí v 8 hodin večer. Podkroví live, Podkroví živě. Zdraví vaše Vápno.